Zdravím všichni, tady jsem zase já, klasický Avko, a dneska se podíváme na ty nejlepších 10 momentů, kdy Sasha Simple šokoval celý svět Counter-Strike, jo? Já si myslím, že to je hodně docela dost tematický s tím, v jaký docela dost špatný situaci se momentálně Sasha Simple nachází. Připravil jsem si tady pár momentů Sasha Simple, na který se dneska podíváme, 10 momentů, kdy Sasha se šokoval celý svět. Tak pojďme na to, doufám, že hlasitost je docela v pohodě. Máme tady nějaký klip z Nuku. Jo, už vím, co je to moment. To je moment otočka. Sasha Simple takhle zabil dva týpky z otočky a tady proti Amanekovi. Jakoby na to, jaký má skore Amanek, tak nenechte se mýlit, ale Amanek zrovna nebyl ten nejsilnější hráč G2. Mýval své momenty, ale proti Sasha Simplovi tady i s 8 HPčkama Sasha Simple prostě předváděl nehoráznosti. JKS full tiltu, Niko, taky no nic. To je zase legendární moment, který si pamatuju, jsem viděl živě. Dokonce aj. Ty jo, jako šílený, no. Jako některý ty momenty můžete říct, že se prostě trefil jako náhodou, jako třeba toho týpka, jako tady teďkon poslední kill, že jako se jen tak dokázal trefit, jakože do nohy, víš, jakože měl jako nějaký štěstí určitý, jako což může být pravda, ale prostě je to šílený, jako takovýhle moment se nepovede jen tak každému, to jako věřte, že fakt ne. Ok, ten si moment se ani nepamatuji ani já. 1v4 situace, jsem pozabíjí jednoho, druhýho, Observer zapracuje na observerování, přijde do příště. A tady Alu pushuje. Ale, co dělá Alu? Co tady dělá Alu, chat? Co tady dělá Alu? Proč nepíkl se svým teammatem, zastavil před Brnou? Alu. Jako šílený, no, Sasha Simple. Ježíš, to je legendární moment. Na Oscara. Ajajajaj, volbengosák. Přesně po tomhle z toho momentu všichni začali volbengovat takhle Nuke, kam to si přesně pamatuju. A Sasha si mimochodem vyjadřoval na tu situaci, že jak ho to vůbec napadlo, no proč to takhle udělal. Říkal, že prostě zkoušel tenhle volbenky na FPLku a několikrát jsem teda podařil minimálně nahitovat člověka, ale nečekal opravdu, že zabije se scoutou takhle typka v mainu. To říkal, že nečekal sám taky. Tak a to je ten legendární moment. Legendární moment je New York. ESL New York 1. První turnaj Sasha Simple, který totálně zničil. Něco jako Donk Katowice třeba. Nevím, proč se tak laguje teda. To je starší klip, takže to chápem. Bum bum bum. No a to si jako nemohli nikdo škrtnout absolutně proti Sasha Simplovi, to jako by to nic. To je ten moment, taky všichni známe, to spamuju všude videích, to dávám, protože to je prostě legendární moment. Boom. Prostě šílenost, no, jako řekněte mi, kdo má víc takovýhle momentů ve světě Counter-Strike. Jakoby jediná možnost, co mi tady napadá, je HZ jako maximálně, ale ten těch momentů má každý kolo takovýhle. Ty vole, Ale jako upřímně, pořád to není ten jeden z mých oblíbených momentů, ježiš Medlions, kamaráde. Huxy, Rojay, Acor, to byly kamo vlastně ještě, to byl mix Heroiku a Copenhagen Flames, myslím, že se jmenujou. Jo. Jako takhle na papíru nepá špatně ten tým, upřímně, ale jako... 200 padinka, no, ty kráso. Jako tohle je pravděpodobně jeden z můj nejoblíbenějších momentů, jako reálně, protože vemte si, že Simple má jen pistoli prostě proti třem týpkům s fullbájem. Kdyby tady měl teda vestu, Huxy a Refresh, teda helmu, tak by to takhle nedopadlo, pravděpodobně. A to je to třetí střela, to je tak šílený. To si dělá srandu. Ale jako asi tenhle ten moment je mý top trojce jako Simplových momentů ever. To je jako fakt lahoda, kámo, to sledovat, totální. První, druhý, třetí. Krásný, no, ale jako prohrál to, má furt, ježiš, kamaráde, tak tenhle moment, to je ten nejlepší moment, kámo, vykažte se na nějakou cash, kámo, kdy vyskočil prostě z hevnu. Tenhle moment, to je tak insane, to kámo, já jsem neviděl víc insane
střelu ever. Zabije jednoho, tady byl normální člověk ani neviděl, co udělal Simpo. Sice jako jo, bylo to online, ale ještě jednou se pojď na to podívat. To je prostě šílený. Jako bez srandy. Boom. Tady to máte v replay, zpomalení aj. První. To je... To si ani nedokážeš všimnout jako v tom momentě, jakoby, já nevím, dále si to je. To prostě milisekundy, 3 milisekundy, já vám říkám to, nevím na co, nevím, se vedeme jaká mašinu, prostě Saša Simpo v Primu. Já jsem byl potom dobrý account turnej, jako v finále proti Energy můžete říct, že jako jo, nic moc tým, ale jako šílený. Počkáš, že to jste nevětl, ale druhé, já nevím, Saša, tohle to byl turnej Saše Simpo, já si pamatuju, tohle to byla jeho jedny z nejlepších vůbec forem, co kdy měl na tomhle turnaji, to byl prostě strašný pís tady. Tak je se doloživě tenkrát ještě. Tohle je klasika. Jakoby tyhle momenty asi všichni známe, to je zase New York. Jak legendární turnaj to byl pro Sašu Simpla, New York prostě. Je to New York, ne? Jo, je to New York. He's getting through the WP, oh my god, Simple, what is happening? Zámena vzpomněl všichni, doufám. Tady onliney. Onliney byly takový, no. Onliney byly takový, nic moc. Jedna, dva, tři situace. Teď předpokládám, že Perfect to umře. A bude to na Saši Simplovi. To ani nevím kam, tu situaci ani neznám. Nebo jako asi budu znát, ne, neznám. 28 kilů má Saša Simpl v tomhle tom utkání. A i přesto ten stav je 15-12, chápete? Já nevím, to je tak vyrovnaný stav a Saša Simple má tolik kilů už. Já to nechápu. Jo, to je tenhle moment, zabije jednoho a druhej pak ho pušne. Jako, je to moment dobrý, vyhrál tím hru pro Navi. Ale chápeme. To se New York. Boom. Co to byl turnaj Saše Simpla. Ty krása. Boom. A třetí. Prostě Saša Simple hrál deathmatch, jako proti týmu jako je SK, prostě Brazilci, Fallen, taťka Fallen, Golzera. Nevím, jako je to fakt šílený, nemám fakt slovo, když koukám na to, jestli klipy někdy. Na to jsem taky viděl živě. Boom. Pojď. Bude mít ace tady mít. Myslím, ne, bude mít. 3, 2, 1, boom. Tak ne. No jo, nechali mu ho. Jo, to je ten bit ještě, ho kámo, to byly tak zlatý časy prostě CS, když Saša Simple streamoval ještě z toho svého bitu. Okej, co se stalo tady? Takhle kámo, ten moment strašně jako připomíná něco, ale nepamatuju si ho. Jo, to se zježiš, kámo, už si vzpomínám, co ti normálně nechápu, kámo. To je prostě člověk, který má už odehráno tolik kol, který prostě vyanalyzoval všechny možný kola, tak prostě on ví, kámo, kam se má předměřovat, on prostě, já nevím, jak tam vysvětlit. Ty vole, tenhle moment, no tohle z toho, jakže taky jeden z mých momentů. Protože ten turnaj jako byl fakt hodně dobrý pro Sašu Simpa taky. Star Ladder turnaje, ty byly šílený jako pro Sašu. Boom. Ach jo. Asi top 3 moment, ježiš, ne, zapomeňte, jsem jako řekl, tohle patří v mojí top 3. Tam ten minulý moment dáme do top 4, to je top 3 moment pro mě. To byly zlatý časy, kámo, Katovice, který vyhráli Navi 2-20 bez diváků.
začátek koronavirusu. Ups. No jo, zatačky. Prostě chápete, normální lidi, normálně ti dají první kill a otočí se doprava. Sasha Simple udělá 360, boom, no-scope, jako, já nevím chat, já nevím, a 24 kill zase má nastřeno. Prostě Sasha Simple je něco jiného, prostě. To je prostě člověk, který to má prostě vytryhardený všechno do sebe menšího detailu. Ten si může udělat 360ky, no-scope, ale i tak. OK, tak já nevím, já jsem... Jo, ty momenty jsou tak dobrý, že já nevím, kam je mám zařadit. Víte co, to je můj top 2 moment. Top 5 na Jeta 500 padina, předtím top 3 moment s tím VIPem. Že to je to Ace s USPčkem. Všechny posadil na zadek. Tady je one tap. Vemte si kamo, kdyby byl nějaký hráč, který by hrál takhle každý kolo. To asi ani nejde, jako upřímně to nejde, ale jako i tak to, co předvádí tady Sasha Simple, to... Tady proti Mouse, Kerrigan, Robs, Frozen, to je dobrá sestava, ten krát byla, no. Základ Phase, který teď hraje spolu. Boom. Tohle je mimochodem jediný turnaj, kde má Electronic MVP za celou svou kariéru. Jediný MVPčko. Tak dobrý je Sasha Simple, že i hráč jako Electronic mu prostě všechny MVPčka ukradl Electronicovi. Jediný MVP tady mu nechal. Ok, to si moment si ani nepamatuju. Ještě stará mapa. Mega stará mapa. Ale zase Star Ladder. Star Series teda. Ježišmarja, už vím. Ty kraso. Boom, na banánu vlevo. Ne, tak ne. Kodzera. A mě to plněvého to kolo potom. No nic. Tak jo, určitě mi napište, který z těch momentů je vlastně oblíbenější od Saše Simpla. Určitě tam jsou nějaký vynechaný, jo, který jsme teda sem nedali, hodně z CS2 určitě. Ale napište mi to do komentářů, uvidíme se u dalšího videa a mějte se krásně.